První písemná zmínka o obci Dolní Bojanovice byla v darovací listině v roce 1196. 825 let si právě v tomto roce bojanovští připomínají. S tímto výročím je během roku spojeno spoustu akcí. Dneska máme oslavy. A jaké oslavy, kolikáte? Letos si připomínáme 825 let od první písemné zmínky o Dolních Bojanovicích a tak jedna z akcí, kterou v rámci tohoto roku pořádáme, tak je právě tento dnešní koncert. A co se ještě děje v rámci tady těchto oslav tady v obci? V červnu jsme teda měli v plánu Bojanovský hudební festival. Z důvodu covidu jsme ho museli přeložit, tak doufám, že bude ještě v listopadu. Měli jsme tady ukázku historických dní, takže takové kulturní programy. Jak probíhá organizace tady celého toho koncertu, toho večera? No, já musím pochválit našeho kulturního referenta, protože velká tíha teda leží na něm. Pak pan místostarosta se posažila v podstatě všichni. Musím říct, že takový koncert tady v Bojanovicích takového rozsahu jsme ještě neměli, takže je to pro nás taková první zkušenost a v době covidové řekla bych, že celkem odvážná. A jak si pochvalujete návštěvnost? Jste spokojená? No nakonec ano, ze začátku jsem měla obavy, moc jsem se na dnešek nevyspala, ale vypadá to tady dobře. Já hlavně doufám, že se lidi budou dobře bavit, protože o to nám šlo. Kromě koncertu No Name, co jsme tady ještě mohli vidět? Tak byla tady naše kapela Šroti, úplně v úvodu, a pak poprvé tady vystupovala kapela Cirkus Problém, kde frontman kapely Jirka Čevela je taky místní z Dolní Bojanovic, takže jsem ráda, že se představili. A v rámci těch oslav bude se ještě něco dít, nebo ta dnešním dnem končí? Bude tady teď ještě večer diskotéka a v podstatě nás za týden čekají největší slavnosti svatovacavské hudy, které trvají 3 dny a už od pátku v podstatě bude program, budeme slavit výročí mužského sboru Vox Viny, 20 let cymbalové muziky Grajcár a týden na to máme hodky s vinobraním, pochod Vinohrady, takže ještě tady toho folklorního nás čeká hodně. Já mám svůj den, cirkus problém, ty máš svůj den. Bojanovští uzavřeli v den koncertu celou náves. Pro předskokany nemuseli daleko. Celý koncert odstartovala rocková kapela Šroti, která vznikla právě v Dolních Bojanovicích již v roce 2006. Následovala poněkud bláznivější kapela Cirkus Problém, kterou vede frontman z Dolních Bojanovic. Spousty místních fanoušků, kteří dokázali udělat největší kotel s neuvěřitelnou energií, rozhýbali všechny jejich balkánské hity. Jak se vám hrálo dnes v Dolních Bojanovicích? No báječně, je to domácí půda, takže všem moc děkujeme. Co publikum? Fandilo? Skandovalo? Jo, skandovalo, super, super. Fakt bylo boží a jsem rád, přišli kamarádi, rodiče, děti, všichni, takže super, super. Hlavní hvězdou připomínkového koncertu byla kapela, která letos také slaví své výročí, a to 25 let od svého vzniku. Kapela No Name, která v tu dobu rozproudila už tisíce návštěvníků, zaspívala všechny své známé hity. Koncert v Bojanovicích byl váš první? V Bojanovicích ano. A jak jste si ho užili? Dobre, tešíme sa do postielok, lebo máme tu toľko ponúk ísť do sklípkov, že to všetko sme podmietali. Jaci byli fanoušci? Zlatí, videli ste to, perfektní, proste krásne, holky, vysmátí kľúci, perfektné, fakt perfektné. Už ste 25 let na scéne, je to tak? Jo, je to rýchlo, to utieklo a verím, že to ešte chvíľku utekať bude. Když skládáte písně. To může vzísť pekná pesnička, myšlenka z takovéto rozhovoru, například ten život nám je jako keby inspiráciou. Může to být dobrá kniha, může to být filozofia nějaká, alebo dáme tomu aj nějaké přání, alebo nějaký příběh nějakého člověka, který napíše naše sociální sítě. Mali by to být tak, že bychom se mali sami toho držet, že žijeme to, co zpíváme, a zpíváme to, co žijeme, ale ta inspirácia je fakt v tom životě a ten úplně bohatý, úženatý. Vystupovali jste s mnoha hvězdami, nějakou ještě tajnou hvězdu, s kterými byste chtěli vystoupit? Všetko jsme si splnili, už jsme nejkrásnější hvězdy my. Kterou čarila si má, jediné, co si pamatá, je neprestávající zima. Jděte vy, už vím, i chudí trpká. Já si počkám, kým přijde. Vezmem ťa tam, kde milovanie nie je. Ideme spolu. Chýbaš mi celá. Už viem, čo znamená byť za vodou a aká je večnosť krásna. Preto vtedy, kým sa stretneme, ti želám, zostaň šťastná. Žije.